Ano, jak vidíte, máme jich hromadu a každý má jiné využití. Na dřevo, na piknik, na houby nebo třeba na nákupy. Většinu košů u nás najdete v proutěném provedení, výjimku ale tvoří dekorativní košíky. Velmi populárními se staly koše z morské trávy, které v interiéru vypadají opravdu skvěle. Na ven se zase hodí závěsné koše z břízy nebo z ratanu. Tak co myslíte, vyberete si?